Top 5 faktů o penězích, které jste možná nevěděli. Říkáte si, že peníze přece znáte a není nic, co by vás překvapilo. No některé z vás možná ne, ale kdo ví, posuďte sami. Jednotlivé body tématu jsem volil tak, aby na sebe navazovaly. Páté místo, vznik papírových peněz. Než vznikly papírové peníze, platilo se kovovými mincemi. Ty většinou svoji hodnotu měly v podobě kovu, ze kterého byly vyrobeny. To se týkalo mincí zlatých a drobnějších mincí stříbrných. Později však panovníci přišli s nápadem, že by mohli zavádět mince s nižší hodnotou, než jakou by představovali. Tedy takzvané neplnohodnotné drobné mince, a takové vlastně používáme dodnes. S rozmachem obchodu a se stoupající hodnotou jednotlivých transakcí se zvětšoval i objem potřebných mincí. Kvůli namáhavému transportu těžkých měšců se hledal nějaký jiný platební prostředek, který by byl lehký a snadno se s ním manipulovalo. Panovníci proto poskytli právo určitým osobám, aby jejich jménem mohli vydávat lístky, které sloužily jako poukaz na určitý počet kurentních mincí, tedy mincí s vlastní hodnotou. Tyto lístky bylo možné kdykoliv vyměnit za mince a tak se zrodily první bankovky. Okamžik zrodu bankovek byl zároveň okamžikem, kdy vznikly první banky. Tyto směnné papírky se ještě do roku 1914 v USA nazývaly zlaté certifikáty. Co se potom tedy změnilo a proč? Čtvrté místo, zlatý standard. Zlatý standard jednoduše znamená, že peníze, které běžně používáme, jsou kryty zlatem, stříbrem nebo jinými drahými komoditami. Jednak to znamená, že za ně vždy dostanete stejné množství zlata a taky, že banka nikdy nenatiskne více peněz, než má těchto komodit. V takovém případě neexistuje inflace a ceny zboží kolísají jen minimálně. Někteří z vás možná neví, že kdysi něco takového bylo možné a jiní si možná myslí, že peníze jsou kryty zlatem dodnes, jenže to už dávno není pravda. Od zlatého standardu se upustilo naposledy právě v roce 1914, kdy, jak všichni víme, vypukla první světová válka. Jednotlivé země by neměly prostředky na masivní zbrojení, proto banky začaly tisknout ohromné množství ničím nepodložených peněz. Zlatý standard se zaváděl a rušil v historii a v různých zemích víckrát, avšak po roce 1914 se už nevrátil. Naposledy se o to pokusil americký prezident John Fitzgerald Kennedy. V červnu roku 1963 nechal tisknout tzv. Kennedyho dolary, kryté stříbrnými rezervami ministerstva financí USA. Do oběhu se dostalo kolem 4 miliard těchto Kennedyho dolarů. 22. listopadu téhož roku byl John Fitzgerald Kennedy zavražděn. Po jeho smrti byly tyto peníze staženy z oběhu. Dodnes jsou však tyto peníze sběratelskou raritou. Třetí místo, inflace. Právě proto, že neexistuje žádný zlatý standard, množí se peníze jako houby po dešti. Nejsou ničím jiným než bezcennými papírky v naší peněžence. Mají hodnotu jen díky tomu, že jsme ji všichni uvěřili. A přesto jsme si zvykli, že jejich hodnota prudce klesá. Říká se tomu inflace a tento pojem se natolik ujal, že se nad tím už nikdo nepozastavuje. Jak to ale s tou inflací je? Podle oficiálních zdrojů se meziročně pohybuje okolo 2%. Myslíte si však, že je to pravda? Třeba rodinný nákup, který v loňském roce stál 1000 korun, dnes opravdu stojí jen 1020 korun? Trochu to nesedí, že? Skutečná meziroční inflace totiž činí až 10%. To jistě pociťuje každý z nás. Proč tedy oficiální zdroje tvrdí něco jiného?
Je to bohužel manipulace. Výpočty jsou správné, ale otázkou je, co všechno započítávají analytici těchto dat do takzvaného spotřebitelského košíku. Hlavně počítají s nákupem velkého množství elektroniky, jako je počítač, televize, mobilní telefon, pračka, myčka, lednička a tak dál. Všichni jistě víme, že tato technika je stále levnější a dostupnější pro každého. Ale opravdu toto všechno kupujeme každý rok? A co takové pohonné hmoty, které jsou ve spotřebitelském košíku opět nadhodnoceny? Vychází totiž z průměru čerpaných pohonných hmot v daném regionu nebo státu. Klidně vám napočítají 2000 litrů paliva za rok, přestože najezdíte třeba jen 10 000 km. A jak víme, pohonné hmoty dost kolísají, ale také se zlevňují. Už několikrát byly dražší, než jsou dnes. Těmito a dalšími prostředky jsou ovlivněny výpočty inflace. Pro svoji kontrolu si evidujte hlavně svoje nákupy, svoje platby za energie a tak dál. Věřím, že pokud budete poctivě počítat, dostanete se na zmiňovaných 10% meziroční inflace. Druhé místo, neexistující peníze. Máte peníze v bance a věříte, že opravdu existují? To je omyl. Z celkového množství peněz v oběhu fyzicky existuje jen asi 7% v podobě ničím nekrytých papírků a mincí. Ostatní peníze jsou pouze čísla na bankovních kontech. Není to drahý kov s opravdovou hodnotou. Není to ani dluhopis, který zaručí stejnou hodnotu a není to ani ten bezcenný papírek, kterému však všichni přikládáme nějakou hodnotu. Jsou to jen čísla na monitoru. Kdybyste se rozhodli proměnit svoje úspory na hotovost, pak je jistě po domluvě s bankou dostanete. Pokud by se tak však najednou rozhodl každý, nikdo nedostane téměř nic. Lze tedy mluvit o virtuálních penězích, nelze je však srovnávat s běžnou virtuální měnou, jako je třeba Bitcoin. Ten je v rukou lidí po celém světě, kteří spravují data o transakcích a za to mohou tuto měnu takzvaně těžit. Navíc je předem určené maximální konečné množství této měny. Aby se toto změnilo, musela by souhlasit celá komunita spravující Bitcoin. U našich běžných peněz, jak je známe, je to však jinak. V rukou je mají banky a jejich celkové množství je neomezené. Prakticky denně vznikají další a další peníze, což je právě hlavním důvodem inflace. Ale proč a jak nové peníze vznikají? První místo, hypotéky a půjčky. Máte hypotéku nebo nějakou jinou půjčku od banky a myslíte si, že na vás někdo byl tak hodný a za nějaký ten přeplatek vám půjčil svoje peníze? Myslíte, že vám někdo půjčil svoje 2 miliony za to, že mu po 20 letech vrátíte 2,5 milionu? To by nejspíš díky inflaci nic nevydělal, i kdyby byla opravdu kolem 2% ročně. Jak to tedy funguje? Peníze, které vám banka připíše na váš účet, se právě narodily. Jednoduše vznikly další nové peníze. To, co dosud neexistovalo, vytvořili z ničeho a to vám půjčili. Za toto nic pak chtějí ještě ty úroky. Takže svou vlastní prací pak splácíte něco, co si někdo vymyslel. Vy jste sice něco dostali, protože za tyto virtuální čísla dokážete postavit dům, ale kdo na tom vydělal nejvíc? Právě takto vznikají nové peníze a tím i inflace. Čím víc peněz v oběhu bude, tím menší budou mít hodnotu. Podobně funguje i zadlužování jednotlivých států. To však není tématem tohoto videa. A jsme na konci videa. Ze všech těchto uvedených bodů vyplývá, že peníze jsou jen bezcenné potištěné papírky nebo virtuální čísla, které reálnou hodnotu nemají. Pokud se vám video líbilo, dejte like a nezapomeňte na odběr.